Braniboři v Čechách je první operou Bedřicha Smetany. On ji napsal ve svých 38 letech, když se začíná hýbat vlastně po pádu bchovského absolutismu zase ta česká kultura a ta další část emancipace vlastně novodobého moderního českého národa. On vlastně vytvořil dílo, které je jeho prvotinou, ale zároveň něčím úplně novým. Je to novátorské sebevědomé gesto, kdy chce vlastně ukázat, ano, česká opera má na to vyrovnat se se současnými trendy operního dění. A není tolik skladatelů ve světové operní literatuře, již první opera byla takhle zralým dílem. Má to v sobě i velké politikum, protože je to období z české historie po smrti Přemysla Otakara II., kdy vlastně je tady ta nadvláda toho protektorství od Braniborského, takže je tam i velký moment toho útlaku. Má to dvě nádherné strhující sborové scény, je to zralé dílo. Je krásné, že zní na začátek toho cyklu a udělá něco, k čemu už se pak nikdy nevrátí, už nikdy neopakuje. On pokaždé pak vlastně zkouší nové a nové možnosti, které nabízí česká opera.